Českou delegaci překvapily změny na Krymu. Tak popisuje nedávnou návštěvu českých politiků na anektovaném poloostrově ruský vládní list Rasíská gazeta. Ten také zdůraznil, že čeští politici považují Krym po referendu za součást ruského území. Členem zmíněné delegace byl i europoslanec za KSČM Jaromír Kohlíček, který je mým hostem ve studiu. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem Michal Rosipal a přeji dobrý poslech. Interview Plus. Pane europoslanče, jsou vám bližší zájmy Ruské federace než České republiky? Jsou mi bližší zájmy České republiky a proto vím, že pokud se podle mezinárodních umluv a podle ústavy příslušné země provede referendum, pak to referendum je platné. Mluvíte o referendum v březnu 2014 na Krymu? Ano, které bylo provedeno ve shodě s ústavou Krymu a s ústavou Ukrajinské republiky. Na druhou stranu, jak dlouho trvá příprava referenda? Třeba na západě nebo v západních zemích, nebo i v České republice? No, v České republice jsme to prakticky nezažili. Zažili jsme to jednou. Protože takovéto zvláštní referendum, které bylo ke vstupu do Evropské unie. To bylo, řekněme, referendum jednoúčelové a, a ne příliš dobře připravené. Zatímco... No, ale i tak, jak dlouho se připravovalo to referendum? Připravoval se neskutečně dlouho, protože u nás s tím nemáme žádné zkušenosti a byla velká opozice ze strany výrazné většiny politických stran, aby vůbec nějaké referendum se pořádalo. Takže uměrně tomuto referendum se velmi dlouho pořádalo. No a může být legitimní referendum, které je připraveno v podstatě v řádu dní? Ano, může. Je to v pořádku, když za zhruba 10 dní od vyhlášení toho referenda mají lidé hlasovat, a i když ten termín se na Krymu v březnu 2014 už jim dvakrát posouval, dvakrát byl zkracován? Myslím si, že je to v pořádku, protože ti lidé naprosto jednoznačně věděli, o čem hlasují. A to je nejdůležitější u referenda. Proč tedy třeba v Katalánsku nebo ve Skotsku trvají přípravy referenda několik měsíců a na Krymu to svoukli za pár dnů? Je to tím, že jak v Katalánsku, tak ve Skotsku ústava daného území a ústava nadřízené jednotky, to znamená Velké Británie nebo Španělska, nezná možnost, že by v referendu se země odpojila. Je v pořádku, když probíhá referendum za účasti vojáků, neoznačených vojáků cizí mocnosti? Není to v pořádku. Ale tomu tak na Krymu bylo? Nesporně. Takže není to v pořádku, ale to referendum ve výsledku podle vás v pořádku je? Ano, ta účast byla tak pozimplantní a to množství lidí, kteří se jednoznačně vyjádřili, bylo tak obrovské, že není možné říct, že jedna nebo druhá část toho sporu, toho sporu může tohleto spochybnit. Protože v Katalánsku třeba, já jsem mluvil s katalánci před referendem, bavili jsme se o tom, že nejdříve je třeba zakotvit do ústavy Španělska. Tu možnost, aby jednotlivá území, ať už by to bylo Baskicko, Katalánsko nebo další země, vyhlásili referendum a skutečně v referendu se odpojili. A teprve potom, že mohou provést to referendum. Oni a když, se toho paru, když se vrátíme ke Krymu, tak vy uznáváte, že není úplně v pořádku, když to referendum se koná v řádu dní za účasti ruských, ruských jednotek nebo ruských vojáků, které nejdříve popíral prezident Putin, ale poté to v podstatě přiznal, že tam byly přítomní. Takhle, ruské vojáky. Já jsem tam nebyl samozřejmě u toho, abych mohl s nimi mluvit, abych věděl, odkud ty vojáci jsou. Zelení mužičci, jak se jim říkalo, tak tam zjevně byli ale ta účast, jak říkám, byla tak obrovská, že, že to vlastně nehrálo roli, podle vás. Že to nehrálo roli, protože v Katalánsku tam jsme viděli armádu na všech rozích a ti zelení mužičkové, kteří byli na Krymu, ti negativně nevli, neměli vliv na to referendum, tak. ti nevybírali jednotlivé V uh, tehdejším v Československu před rokem 89 byla také obrovská účast u voleb. Nesporně, a dá se říct, že to byly volby svobodné, že se lidé mohli rozhodnout podle toho, jak chtěli a koho chtěli volit? Mohli se rozhodnout, protože mohli volit buď pro kandidátku, mohli dát dokonce i preferenční hlasy, anebo také nevolit. Samozřejmě... Lidé mohli nevolit? Ano, mohli nevolit. Bez nějakých sankcí? Samozřejmě. Čili v Československu před rokem 89 probíhaly svobodné volby, mi chcete říct? ty volby, u kterých jsem já byl a které jsem mohl sám jako člen volební komise, dokonce i sčítat hlasy a dívat se na to, jakým způsobem lidi chodili, tak ty byly v tomto ohledu vzpomudné. Samozřejmě členové volební komise a lidé, kteří byli z místa, říkali přijďte k volbám, je to určité vyjádření vašeho vztahu a k A to, že byla jedna kandidátka Národní fronty, že se třeba nesmělo jít za plentu, problém nebyl. Za plentu se mě muselo jít, to bylo se v zákoně, aspoň u těch voleb, která já jsem zažil, protože já jsem roční 53, nikoli ročník 45, jako někteří starší lidé, ale uh, já jsem skutečně viděl, že v zákoně takhle bylo. Přečete si ten zákon z té doby. Zpátky ke Krimu, prosím, pane europoslanče. Vy jste tady před pár dny, abychom zadámovali tu naši debatu Alo. spolu s místopředsedou KSČ Josefem Skálou a senátorem Jaroslavem Doubravou z Hnutí Bývali Severočeši. místopředsedou, prosím pardon, ale Josefem Skálou z KSČM, ano. tak jste byli členy delegace na anektovaném Krymu. Ne, a... na anektovaném. My jsme byli na strukturální jednotce Ruské federace, která byla řádně přijata po řádném referendu do Ruské federace. Počkejte, a teď tvrdíte něco trochu jiného než nebo něco úplně jiného, než tvrdí oficiální česká zahraniční politika. Jestliže něco oficiální česká politika tvrdí, tak to nemusí být stoprocentně pravda. Čili když ministerstvo zahraničních věcí 16. třetí, čili čtyři roky po anexi Krymu, napsalo status, a teď cituji, před čtyřmi lety Rusko anektovalo Krym. Česká republika tento akt považuje za porušení mezinárodního práva, plně podporujeme Ukrajinu, náš postoj zůstává neměný. Konec citace. Tak vy tuto pozici spochybňujete? Ano, a vyjadřujete se v rozporu s oficiální českou zahraniční politikou. Ano. Jako europoslanec zvolený za KSČM. Ano, nejsem ovce. Jak jste správně řekl. Já jsem nic takového neřekl. Bylo to v podtextu. Je v pořádku, když europoslanec spochybňuje v zahraničí oficiální pozici České republiky? Je v pořádku, když europoslanec spochybňuje v zahraničí mezinárodní právo? A teď mi řekněte, je mezinárodní o všem, právo, je mezinárodní právo, mezinárodní právo jasně hovoří o tom, jestliže referendum je podle ústav daných jednotek, to znamená v tomto případě Ukrajiny a Krymu provedeno, že je platné. To znamená, že v pozice, Počkejte, oficiální pozice přece anexe Krymu v roce 2014 nebyla podle mezinárodního práva právě naopak. Já jsem byl na Krymu, já jsem mluvil s místními lidmi, na rozdíl od vás. Přijďte se to tam jsou podívat. To jsou lidé, kteří se vyznají v mezinárodním právu? Ne, ne, ne. To jsou lidé, kteří mi řekli, jak to tam skutečně v tom roce 2014 bylo. To je, jejich úhel pohledu, to je jejich úhel pohledu, ale mě zajímá. Ten to pochybňujete oficiální českou zahraniční já politiku a vyjadřujete se v rozporu s mezinárodním právem. Protože se... například 27. března 2014 Valné schromáždění OSN přijalo rezoluci číslo 68 lomeno 262 s názvem Územní celistvost Ukrajiny. A rezoluci odhlasovali všechny členské státy Evropské unie a většina zemí Valného schromáždění OSN. Takže vy popíráte i rozhodnutí Valného schromáždění OSN. Valné schromáždění OSN se nemílí poprvé. V případě například Koreje, když tam byly nasazeny jednotky, měl jsem pocit, že komunistická strana Čechna, a Moravy, když se jí to hodí, tak se velmi ráda odvolává na rozhodnutí OSN, například Rady bezpečnosti, kde má ale Ruská federace právo veta. No, tam má právo veta také Spojené státy, tam mají právo veta také delegace Francie. Mají tam právo věta také delegace z Číny a, a z Velké Británie, takže to prosím vás, nevytrhávejte z kontextu. Čili Je někdy se vám rezoluce OSN, třeba Rady bezpečnosti hodí a v případě, pokud valné schromáždění odhlasuje něco, co se vám nelíbí, tak tvrdíte, že OSN se mílí. Spojené státy dělají to samé. Chcete sposilovat to, co říká Spojené státy, náš velký bratr? Co dělají Spojené státy to samé? Teď tomu nerozumím. Jestliže se jim rezoluce nehodí, rezoluce Rady bezpečnosti OSN nebo rezoluce volného schromáždění, tak ji spochybní. Když někdo dělá něco, s čím nesouhlasíte, když váš spolužák ve škole dostal pětku, tak vy jste argumentoval tím, že on dostal pětku, tak já taky můžu dostat pětku. Ne, pokud ji dostal nespravedlivě, tak jsem argumentoval tím, že uměl a přesto dostal pětku. Ještě jedna věc, pane Europoslanče, Závěry samitu na to, schválené i českým prezidentem Milošem Zemanem v červenci tohoto roku praví, a teď cituji, euroatlantické bezpečnostní prostředí je méně stabilní a méně předvídatelné v důsledku nezákonné a nelegitimní anexe Krymu a pokračující destabilizace východní Ukrajiny. Agresivní akce Ruska, včetně hrozby silou a použití síly pro dosažení politických cílů, ohrožují alianci, podrývají euroatlantickou bezpečnost a na pravidlech založený mezinárodní pořádek. Konec S tím nesouhlasíte? Ano, s tím nesouhlasím. Proč to tedy český prezident Miloš Zeman podepsal? Nevím, proč to podepsal, to se musíte zeptat Miloše Zemana. Já se s ním znám, takže vím, že občas podepíše i některé věci, s kterými nesouhlasím. Neznám nikoho v takto vysoce postaveného, u kterého bych mohl podepsat každé slovo, které on podepsal ale v tomto případě opravdu se hluboce mílí. Vy jste zmínil podle Rasíská gazeta, že, a teď cituji, členové delegace považují po referendu z roku 2014 Krym i Sevastopol za součást ruského území a je nutné rozvíjet vztahy mezi Českem, Evropskou unii a Ruskou federací, včetně Krymu a Sevastopolu. Konzultoval jste to něk s někým třeba z Českého ministerstva zahraničí nebo z vedení Evropského parlamentu? S vedením Evropského parlamentu jsme v rozporu, a jsou ale další poslanci v Evropském parlamentu, kteří mají stejný názor, protože Evropský parlament má 751 poslanců. Bylo by divné, kdyby všichni měli jednotný názor, který neodpovídá mezinárodnímu právu. A musím říct si, že to nejsem jenom já, že to není jenom pár desítek poslanců. Když se podíváte například na současnou rakouskou vládu, když se podíváte na akty, které dnes podniká současná italská vláda, tak tam vidíte, že opravdu v rámci Evropské unie není v tomto názor takový, jak jste tady prezentoval. Na druhou stranu ani jedna z těch zemí neuznala Krym jako součást Ruska. No, nesporně to je pravda. To, že se někde objevují nějaké názory, neznamená, že ty země jako takové by s anexí ruskou anexí Krymu souhlasily. Ano, ano, to znamená stejnou věc jako když vláda na svém výjezdním zasedání mimořádně zařadí v Teplicích konkrétně v uznání Kosova, takže to Kosovo je právoplatný stát. Teď tam neproběhlo žádné referendum, tam neproběhly žádné další kroky. A pardon, přesto, ale to srovnání Kosova s Krymem přece jenom trochu pokulhává. To nesporně, si? protože Krym to je naprosto ne, jasná věc, tam bylo jasné referendum, zatímco v Kosovu nic takového neproběhlo. Počkejte, ale ten vývoj byl přece úplně jiný u Kosova a u Krymu. Nesporně, právě proto to tady říkám. protože no ale byste to my přesto, přesto, že je tam naprosto nesmyslný vývoj u Kosova je to otržení od jednotného státu srbského, tak přesto naše vláda to uznala, zatímco u Krymu je naprosto jasně vyjádřená vůle obyvatel referendem a přesto naše vláda v zákrytu za velkým bratrem. A na Krymu docházelo k etnickým čiskám a k vyvražďování určité skupiny obyvatel? Nikoliv. Právě a proto... není to právě ten rozdíl vůči Kosovu? Ano, to je naprosto zásadní rozdíl vůči Kosovu. Zatímco v Kosovu Albánci, kteří byli lojální se srbským režimem, byli vraždováni, jak jste správně řekl, tak tady nic takového se nedělo. A jak je možné... A i tak podle vás... Jak je možné, to, že v Krimu nebo přiřazení Krymu k Ruské federaci je ospravedlnitelnější než to nesporně. Autonomie nebo respektive otržení Kosova. Otržení Kosova to je naprosto nezákonný akt. I podle mezinárodních úmluv. No to přece i podle, není úplně pravda. I podle, že Mezinárodní trestní tribunál v Hágu dva roky po tom otržení odmítl žalobu Bělehradu. A, a rezoluce 1244 tam neplatí. To jsem vás chtěl, protože vy neuznáváte ne, ne, poškete, některé rezoluce. Ale a tady jen, jsou ano. přece rezoluce v rozporu, protože naopak rezoluce číslo 1199 z roku 1998, odsouhlasená i Ruskem, odsoudila. Uh, nebo respektive konstatovala, že oddělení Kosova od Srbska předcházely ostré ozbrojené střety obou stran a mezinárodně zdokumentované zločiny srbských jednotek. A Kosovo potom devět let fungovalo pod v protektorátem OSN, opět odsouhlasené Ruskem. A v protikladu s rezolucí 1244 bylo otrženo od Srbska. No ale jste zapomněl dodat. Rusko v případě Kosova mm -hmm. zdůrazňovalo nutnost území celistvosti Srbska. Ano. Proč to neplatí v případě Krymu? protože v případě Krymu proběhlo referendum, to je ten právě zásadní rozdíl, jak jste před chvilkou řekl, mezi Kosovem a Krymem, protože na Krymu jednoznačně obyvatelé místa v obrovské účasti a při víc než 90% většině řekli, že nechtějí být součástí Ukrajiny. A bylo to způsobeno tím, co se vyvinulo za situaci uvnitř Ukrajiny. Přece víte, že žádná situace v mezinárodní politice se neděje sama o sobě. Pokud by nebylo Majdanu, pokud by nebylo obrovského zainvestování, nesmyslného převratu na Ukrajině, pokud by nebylo nových jazykových zákonů, tak by se nic takového nestalo. Já jsem s těmi lidmi mluvil a oni říkali: Prosím vás, my, když jsme viděli, co se děje, co se děje v Ukrajině, co se děje v Kijevě, tak nám potom opravu nezbylo než prohlede referendum podle naší ústavy. Dobře, a proto jsme na Krimu chtěli muset samozřejmě se úplně takové zločiny, jaké se děly v Kosovu, respektive v bývalé Na Krymu se nikdy neděli takové zločiny tohoto typu, za to se děli Protože na Krimu. ten důvod, proč více než 100 států vlastně uznalo odtržení Kosova, je i ten, že tam docházelo opravdu k etnickým čistkám. Ze strany albánských separatistů, kteří vyhnali Ze strany všechny národnosti. prezidenta Miloševiče. Ne, ne, ne. Tam to začalo úplně jinak. Musíte se tam Takže přijít podívat. Mezinárodní soudní tribunál v Hágu, který potvrdil legitimnost kosovské nezávislosti a ve svém verdiktu odmítl žalobu Bělehradu, že Kosovo svým otržením narušilo území celistvo Srbska, se také mílí. Ano, dokonce i Mezinárodní tribunál byl veden, jistě víte, jednou paní, která prohlásila teprve v momentě, kdy odstoupila, že všechno bylo jinak. A dokonce o tom napsala i knížku. A je třeba si opravdu tyhle ty věci dávat dohromady, protože mezinárodní právo není trhací kalendář. Vy jste v krymské televizi v Dubnu vyzval ke zrušení protiruských, ne pardon, to bylo teď v červenci, vyzval ke zrušení protiruských sankcí, které podle vás pouze překáží normální spolupráci mezi státy. Proč? Já jsem zásadně proti jakýmkoliv sankcím. V době největších sankcí jsem se byl podívat v Iránu. Viděl jsem, jak tam jednotlivé státy, které tyto sankce podpořily, ať už to byla Británie, Francie, Itálie, jak tam staví obrovské komplexy. Moderní rafinérie, moderní no a když zůstaneme zpracovaní. u těch protiruských sankcí? To je úplně stejné. Ty sankce proti ruské jsou stejné jako proti iránské, jako proti Libijské, jako další. Vždycky ty sankce zasahují obyčejné lidi. Čili by, dejme tomu, Evropská unie neměla dělat nic? Ne, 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 měla by jasně vyjádřit svoje stanovisko a měla by jasně říct, že chce rozvíjet vztahy za předpokladu, že ty věci, které se jí nelíbějí, se budou řešit. A v tomto případě není co řešit. No, Nebo řekněte mi, co chcete se řešit. Evropská unie, respektive její členské státy, 28 no. členských států, shodlo na protiruských sankcí, Tak je na místě pro agenturu Rianovosti říci, že je třeba hledat způsoby, jak sankce obejít, pokud se nepodaří spolupracovat přímo, že protiruské sankce lze obejít například přes Bělorusko, Kazachstán nebo Arménii. Je na místě vyzývat k obcházení platných sankcí? Ano, je to na místě, protože nesmyslné sankce je třeba zrušit, a když je nemůžeme zrušit, tak je třeba je obcházet. V Iránu? To no, a je na místě ten případ. porušovat zákon, pokud vám přijde nesmyslný například? Ne, tohle to není zákon. No ale je to pravidlo, nebo je to dohoda 28 členských zemí, která pravidlo a dohoda není nějaký, zákon. nějaký cíl. Čili když se vám ta dohoda nelíbí a když jsme jeden z 28 členských států, který to odhlasoval a odhlasovává vždycky jednou za půl roku, tak když se vám to nelíbí, tak je na místě vyzývat k obcházení této dohody. Protože je to naprosto za prvé nesmyslné a za druhé je to proti zájmům Evropské unie. Protože tyto sankce přijaté na pokyn Spojených států, jsou velmi tak asi 28 silně... členských států Evropské unie se rozhodují na základě svých pokynů, svých vlád. Nejsem o tom vždycky přesvědčen. Máte důkaz o tom, že se Evropská unie, respektive členské státy, rozhodují na pokyn spojených států? V některých případech ano. V jakých případech? Například v tomto případě. Proto je ty Máte sankce... prostě nějaký důkaz nebo na základě na, čeho věsporně. to tvrdíte? Tak se podívejte na to, kdo ty sankce navrhl. Kdo je navrhl? Spojené státy. Ale odsouhlasilo to 28 členských států Evropské unie. Nesporně, vždycky někdo musí něco odsouhlasit, když to někdo jiný navrhne. Čili to, když někdo něco navrhne, tak je to podle vás důkaz toho, že to není, je na pokyn. Není, není. Ale v tomto, ]to případě, ptal, máte důkaz. v tomto případě to bylo naprosto jednoznačné. A když se podívám na to To je vývoj, vaše domněnka. Ne, ne, ne. Dívám se na vývoj obchodu mezi Ruskou federací a Spojenými státy a Ruskou federací na druhou stranu a Evropskou unii. Ty sankce výrazně pomohly zvýšení obchodu, obratu obchodu mezi Ruskou federací a spojenými státy. To znamená, že spojené státy tyto sankce vyprovokovaly, prosadily i v rámci Evropské unie. Na druhou stranu spojené aby státy také uvalily ruské sankce. A na Nespodu. svůj sankční seznam zařadili spoustu ruských občanů, kteří nesmí třeba cestovat do spojených států. To, občany, občany jsou zajištěny na seznamu, tak to nic prakticky neznamená. Myslím pro hospodářství a pro normální lidi. Ale daleko důležitější je, jestliže někdo zakazuje obchodovat s některými naprosto obyčejnými artikly. Například u nás to byla výroba pastiček na myši. To je opravdu naprosto zásadní, že v rámci sankcí tam nesmí vyvážet pastičky na myši, že? Je důležitější tedy biznis a příběhy konkrétních firm než respektování mezinárodního práva a lidských práv? Respektování mezinárodního práva a lidských práv je nade vše ovšem sankce, které jsou nesmyslné a v rozporu s mezinárodním právem a z rozporu s lidskými právy, jsou nesmyslné od začátku. Neřekl jste mi jediného aktéra nebo jedinou autoritu, která by tvrdila, že Krim byl anektován v rozporu s mezinárodním právem krom oficiální propagandy Ruské federace? Krim nebyl anektován ještě jednou. Já vám to tady vysvětluji už po desáté. Na, na Krymu to proběhlo. Tvojíte? Musím se podívat na ústavu obou dvou jednotek, ať už Krymské republiky jako autonomní části, která nebyla zrušena ukrajinskou vládou, a za druhé na ústavu Ukrajiny. To bylo provedeno podle těchto dvou ústav. Pane poslance, čím to je, že čeští komunisté jsou tak fascinováni Ruskem? Je Rusko pro nás vzor? Nikoliv. Rusko v některých oblastech je. Pro nás obrazem kapitalismu 19. století. No právě. A proč tedy pro vás jsou důležitější argumenty oficiální ruské vlády nebo ruské federace, než třeba argumenty Českého ministerstva zahraničí, Evropské unie nebo NATO? Um, Od toho máme hlavu, abychom přemýšleli. A my se snažíme ji používat. Já osobně ano. Měli bychom třeba směřovat k tomu, aby sociální stát nebo životní úroveň v České republice byla taková, jaká je v Rusku? Proč? Protože to vypadá, že vám jsou bližší zájmy Ruské federace než České republiky. Ne, nám jsou bližší zájmy našich občanů a naši občané mají zájem, aby se rozvíjely tradiční hospodářské vztahy, kulturní vztahy, sportovní vztahy s Ruskou federací. Stejně jako se rozvíjejí s Francií, stejně jako se rozvíjejí s Německem, s Velkou Británií nebo Spojenými státy. Vy jste se na oficiálním Twitterovém účtu zastoupení Ruského ministerstva zahraničí na Krymu vyfotil, nebo jste se tam objevil na fotografii spolu s pány, tedy Skálou a Doubravou, s vůdcem Ruského motorkářského klubu Noční vlci Alexandrem Sergejevičem Zaldostanovem. Což je člověk, který se aktivně podílel právě na anexi Krymu, otevřeně adoruje Sovětský svaz. Neví, že na začátku druhé světové války Stalin na Sovětský svaz stál na straně Adolfa Hitlera. A je to člověk, který byl také vyznamenán prezidentem Vladimirem Putinem. A je na sankčním seznamu Evropské unie. Proč jste se s takovým člověkem vyfotil? Proto jsou mi sympatické některé jeho myšlenky. Například, například v rozporu s realitou, jak vy tvrdíte, že Sovětský svaz se spojil s Hitlerem. Prosím vás, přečte si něco o historii. Tam zjistíte, že nejdříve jednali s Francií, s Velkou Británií. Takže třeba to, že potom pan Zaldostanov nic nevědělo, o paktu Ribbentrop-Molotov, vám nevadí. On o tom jistě věděl. Nevěděl, podle Rádia Svobodná Evropa, Rádia Svoboda, to video z toho existuje, o tom netvěděl. Dobře, to je druhá věc, ale je škoda, že vy nevíte o těch zásadních věcech, která předcházela Mnichovské dohodě, kdy nás naši spojenci hodili přes palubu. Čili Co je jednoznačně. Vám jsou sympatické názory pana Zaldostanova člověka zařazeného na sankčním seznamu Evropské unie? Ne všechny, ale ty, ty jeho názory, že je třeba uctít ty, kteří padli za naší svobodu, to je mi naprosto sympatické a s tím naprosto souhlasím. A to, že otevřeně adoruje Sovětský svaz a že například noční vlci přijeli i do České republiky s vlajkou Doněcké lidové republiky, vám přijde v pořádku? To je jejich rozhodnutí. A nemáte problém se s šéfem tohoto spolku, což není spolek úplně jenom nějakých motorkářů, to je v podstatě politický spolek, tak nemáte problém se s ním vyfotit? Nemám s tím problém. Vy jste také na vašem Facebooku několikrát za poslední měsíce, konkrétně 14. července, 17. června, 15. května, 24. dubna, sdílel články serveru Sputnik. A server Sputnik je přiznaný oficiální kanál Ruské federace a ruské vlády. A podle analýzy politologů Fakulty sociálních studií Masarykovy univerzity byl Sputnik zařazen mezi weby, které dávají prostor pro kremelsky orientované dezinformační kampaní a aktivně pomáhají hájit politiku současného Ruska a jeho pohled na dění. Ve ve světě i u nás. Tak mě znovu zajímá, jestli se nestáváte i vy nástrojem ruské propagandy. Prosím vás, znamená to, co jste teď četl, že jenom interpretují takovéto názory, nebo i interpretují tyto názory. Každý, kdo se na mě A vy s obrátí... souhlasíte, nebo každý proč novinářů... sdílíte věci ze serveru Sputnik, který je dezinformačním pro ruským webem? Pokud jsem s nimi já měl interview, tak to potom sdílím. A vy jste tam sdílel i nějaké články z toho serveru, pokud jsem se správně díval. To byly články, kde jsem já byl zastoupen v tom. To znamená, jestliže se na mě obrátí nějaký novinář, já nezjišťuju, jestli má hnědé vlasy, modré oči, jestli je to. Počkejte, vzhled je přece trochu něco jiného, než když některý server je oficiálně přiznanou pro kremelskou propagandou a je zařazován například podle analýzy Kremlin Watch a evropských hodnot mezi dezinformační weby prosím vás, evropské hodnoty, nechme porno teďko stranou a podívejme se na čem to. Mluvíte. No, Ale pojďme se zpět o tom argumentu, mluvím. než o osobních ano, invektivách. Ne, osobní invektivy tady teď předvádíte vy, ale uh, pojďme se podívat na to, proč bych neměl dát kterémukoliv novináři interview, pokud má rozumné otázky a skutečně neskresleně informuje o tom, co jsem mu řekl. A server Sputnik neskresleně informuje to, co jsem jim já řekl, tak to skutečně oni uvedou. Čili nemáte problém s tím, že ten server je zařazován, tedy například politologi Masarykovy univerzity, mezi dezinformační weby podporující pro ruské vidění světa? Nemám s tím žádný problém. Stejně jako nemám problém s tím, když přijede TF3, která je oficiálně zařazována mezi weby, které interpretují ve světě pohled francouzské vlády, dám jim také interview. Podobně je to z Raj Uno, když tam mnou přijdou, Italská vláda samozřejmě je tam napojená, pan Berlusconi tam má svoje prstíky, ale vím, že pokud jim něco řeknu, tak to skutečně budu interpretovat tak, jak jsem to řekl, nikoli zkresleně. Mám problém s tím, pokud by některý novinář přišel zeptal se mě, já jsem mu odpověděl a on zkresloval moje odpovědi. Ale v tomto případě to tak není. Říká europoslanec za KSČM Jaromír Kohlíček, který byl hostem Českého rozhlasu Plus v pořadu Interview Plus. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji, mějte se hezky. Od mikrofonu se loučí Michal Rosipal.